Evropa. Tatiano, na Ostravsku a na Karvinsku vyhlásili meteorologové smogovou situaci. Jaké jsou tam momentální koncentrace? Překvapivě nízké, Marcelo, zvlášť v Moravskoslezském kraji. Nepřekračují totiž 80 mikrogramů na metr krychlový. Přes stovku se naopak vyšplhala koncentrace v Brně, Prostějově a v Trutnově. Dobrý večer. Smogová situace platí pro celý Moravskoslezský kraj, kromě Třinecka. Odpoledne sice koncentrace v oblasti klesly. V noci se ale musí počítat zase s tím, že narostou. I jinde se dnes objevily hodnoty polétavého prachu nad 100 mikrogramů na metr krychlový. V Praze, Brně, například i na Jesenicku, což může někoho překvapit. Hodnoty se mění doslova každou hodinu a optimální je sledovat je v teletextu ČT1. Míst, kde se dnes na obloze ukázalo slunce, v Česku moc nebylo. Jen v severozápadním a jihovýchodním cípu země. Většinou slunce spíš jen prosvítalo skrz tenkou vrstvu mraku. Náš štáb točil na Chomutovsku. Zbytek republiky byl schovaný pod oblaky. Na Vysočině to bylo při maximálních teplotách -2, -3 stupně Celsia. Na Šumavě tam bylo dnes tepleji než v ostatních kopcích. Teplota se tam dostala často až k nule. Bruslit na Lipně zatím nepřipadá v úvahu. Ani počasí příštích dnů neslibuje změnu, takže v okolí Lipna je rozhodně bezpečnější pohyb po pevné zemi. A teď zahraničí. Z evropských hor tam zůstávají na tom se sněhem nejlíp Dolomity a Alpy taky. Italské hory prostě mají sněhu spoustu a podobné je to taky ve Francii a ve Švýcarsku. Sněhová pokrývka v údolích je většinou od 60 nebo i kolem metru a když se podíváme na ty nejvyšší hodnoty, ty se pohybují přes 100, často i ke 200 cm. Teď se ale díváme na Rakousko a tam už vidíte, že údolní polohy jsou na tom hůř. Kolem 2000 metrů je ale sněhu dost a podobně je to v německých střediscích. Na Slovensku sice připadlo trochu sněhu, ale většinou je vrstva do půl metru a některá střediska zůstávají zavřená. Ještě dodám, že kompletní sněhové zpravodajství pro Česko následuje na 24. hned po událostech. A teď ze zahraničí ještě jedna zpráva. Ze zámoří. Už druhou vlnu ledového arktického vzduchu zaznamenávají v těchto dnech v Kanadě a Spojených státech. Mrazivé ráno by mělo zítra dorazit i daleko na jih, na pobřeží Golfského zálivu a severní Floridy. A teď vaše fotky. Východ slunce ve třech dvorech, ten byl hodně barevný. Naproti tomu na Jesenicku měli docela malou viditelnost a musíme říci, že podle měření znečištění tam zřejmě byl příčinou spíš zákal než mlha. Krušné hory ale měly výrazně lepší výhled a to výrazně lepší než podhůří schované pod těmi nízkými mraky, které vidíte. Dnes jste taky měřili tloušťku ledu v Kyjovce, ale autor sám podotýká, že zdaleka ne všude má led 8 cm. A ještě dnešní pohled ze Šumavy. Teď se ale pojďme podívat, jak to vypadá s oblačností na celou Evropou. Oblaky se otáčejí, hodně je jich nad severovýchodní částí Evropy a od České republiky, od střední Evropy se táhnou i na Balkán. Můžeme počítat s tím, že nás okraj téhle oblačnosti může zasáhnout. Častěji bude ale nad Českem nízká oblačnost a z ní jenom slabounké sněžení. Budeme se totiž nacházet na přední straně tlakové níže, která k nám bude posílat relativně teplý vzduch z jižních směrů. Musíme ale počítat s tím, že právě proto se bude tvořit bohatá nízká oblačnost. Protrhávání oblačnosti během středy, respektive noci na čtvrtek, by mělo být tedy výrazně zpomalené tou nízkou oblačností, kterou neuvidíme. Dvojka. Biometeorologická zátěž pro zítřejší den a teď počasí na noc. Převládající oblačno nebo zataženo. Jen ojediněle slabé sněžení, teploty při projasnění až do -10, ale častěji mezi -3 a -7 stupni Celsia. Zítra přes den se může ještě ranní mlha udržet, může být i mrznoucí, ale počítáme s tím, že pak se rozpustí. Maximální teploty -4 až 0 a na obloze oblačno až zataženo ojediněle se slabým sněžením. Ve čtvrtek začne ve východní polovině zesilovat vítr a taky tam bude trochu čas. Sněžit. Maxima už ale půjdou nad nulu a může se začít tvořit ledovka. Počítáme totiž s tím, že srážky sněhové budou postupně přecházet ve smíšené. A náledí se pak může vyskytovat v každém dni, jenom na konci tohoto týdne a taky na začátku příštího. Teď už události.